Takže šulínci, zdraví vás opět DJ Mike se svým kámošem Frenzym.cz. Čau Frenzy. Čau Majku. Frenzy se vám rozhodnul, že by vám chtěl ukázat replay ze hry OSU, abyste všichni věděli, jak tuhle hru máte hrát. Je to tak, Frenzy? Jasně. Takže jdem si to ukázat. Je to písnička S3 RL Pika Girl Insane. Takže jsme tu opět zpět u konce replaye. Chtěl bych se tě na něco, Frenzy, zeptat. Ty hraješ tu hru jak dlouho? Nainstaloval jsem ji před rokem a měl jsem asi čtvrt roku pauzu. Takže tak, no. A ta hra tě baví, nebo jenom ji hraš kvůli kamarádovi? Určitě, pecková hra, doporučuju. No, to bude asi od Frenzyho všechno a od nás taky. Nebo chceš ještě něco říct? Ne. Tak to bude teda opět všechno od
DJMajka.cz a Frenzyho.cz. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, palec nahoru, subscribe a odběr. Děkujem, to bude vše. Čau, čau. Čau.